pak z nás má vládu nad zuřícím ohněm, která má ho na tohle a která z nás dá vládne mocné síle větru. Podle vlastních pravidel, pojď dál, spoutáme všechny živly. My jsme zkrátka myč a pryč, se zdá víc na každý sklín. Nejlepší byl. Prameny mé síle už nepomáhají tak jako kdysi. Bez síly město už dlouho neudržím. Je nutné rychle najít sestru. Už se mi dlouho neviděl. 13 let. Ještě neměla ani jméno, když ji odnášel. Najdu na zemi záznamy o narození dětí v tom městě. Dobře. Když zjistíme, kdo se tam tehdy narodil, poznáme všechny, kteří na zem nepatří. Zlato, a víš to jistě, že nechceš pozvat tak 20 nebo 30 kamarádů k nám domů? Ne, mami, nemám totiž 20 až 30 kamarádů. Tak dobře, holčičko, ale pamatuj si, ať budeš jak chceš stará, vždycky budeš moje malá zlatá princeznička a mazlík. Takže ty máš narosky. V pátek. Slib mi, že nebudou hlouposti, jako třeba oslava s překvapením. Já překvapení přímo zbožňuju. Ale oslavu s překvapením taky nesnáším. Ten řízek je dost divnej. Tak to proto ho někdo vyhodil. Připadá vám to uvaření? Taraný, to je mrkev. Ta ti ublíží leda, když tě přepadnou králíci. Hádejte, kdo má v pátek narozeně. Oh, já vím. No, tak asi ne. Už toho nech, to je hrášek, yes. Will bude mít narozeniny. Uspořádáš jí oslavu? Ne, ona mi to totiž zakázala. Řekněte jí, ať si nedává rybu. Určitě jí zapomněli usmažit. Ahoj, Will. Malá zlatá princezničko a mazlíku. Musíme jí udělat oslavu. Ty jsi neposlouchala, přece to Irmě zakázala. Jasně, ale jenom Irmě. Nám přeci ne. Vyhovíme taky Irmě, která bude mít oslavu, kterou tak miluje a přitom neporuší slib. Ale Bill přece oslavu nechce. Až uvidí oslavu, kterou přichystám já, zmrkne úžasem a bude si užívat. Haylin, ty vybereš téma a vyrobíš dekorace. Jenže kde tu oslavu uděláme? Co třeba u vás? No, to nepůjde. Ta poslední oslava se našim tak hrozně líbila, že mi další dovolili pořádat pouze, až budu mít svůj vlastní byt. Kalebe, ukážeme ti, jak se slaví tady u nás. Na Meridianu taky slavíme. Noci Klunderfestu. Zabijeme a opečeme osla. Tak to my neděláme. Ahoj, holky! Pátek 5 hodin u Irmy doma. Will slaví narozeniny. Je to překvápko. Neříkej to Will ani Irmě. Ale neříkala jsi, že je to u Irmy? Právě proto je to překvapení. Co je to za oslavu bez osla? Stůj! Hele, proč jste na tu svoji oslavu nepozvali Kurta, Klabera a mě? Protože ubožáky nebereme. Je, promiňte. Ubožáci, Kaleb. Kalebe, ubožáci. Moc mě těší. Vy jste příbuzní? Tohle by chtělo malou lekci. Vzpomínáte si na ten děsný horor, jak chlapi v maskách honěj děcka? Jenomže kde vezmeme chlapi v maskách? Hádej. Tohle jsou vaši tvrdí hoši, tak ty bych moc rád viděl na vteřinu v kleci Skaldoriánů.
Kalebe, ale v naší dimenzi jsi jenom host. Nemůžeš si tu hrát na vůdce rebelů. Slib mi to. Jo, sluší ti to, když se urazíš. Téma oslavy. Jakou barvu máš, když se ti chce zvracet? Nech toho. Nevšimli jste si, co má Will na batohu, na penálu a na tom, co jí visí z čepice? Asi jsem zrovna nedávala pozor. Všude má přeci žáby. Má ráda žáby. Takže, žabí oslava, jak se vám to líbí? Zdi vypadají jako pozvracené. A koukněte, je Zírko Dobrot? To je můj bazének, ten ti nepůjčím. Ticho, oholím ti méďu. Tak jo, upečete malé perničky a ozdobíte je rozinkama místo much pro žáby. Odchytíš po škole holky a zajistíš, aby nebyly nemožně oblečení. Ale nesmějí se dozvědět, proč. A jak to mám udělat? Ty jsi ta chytrá. Vymyslí. Tak, babi, co jsi mi to chtěla ukázat? Je, co to je, nejstarší prostírání na světě? Ne, Eileen. Tohle bývala součást kouzelné mapy, která visela v paláci prince Phobose. Před mnoha a mnoha lety z paláce ukradl neznámý voják, který už princi Phobosovi nechtěl dál sloužit. Utrhl z mapy kus, na kterém je naše země. A pak uprchl, dal mapu procházeči, to jsou ti, kteří procházejí portály, a pak se dostala ke mně. V našem světě je mapa prázdná do doby, než ji probudí k životu srdce Kondrakaru. A to má přece tvá kamarádka Will. Ale, babi, proč mi ji dáváš až dneska? Protože jsem konečně dospěla tak, abych si něco takového zasloužila? Kdepak, byla totiž zahrabaná na půdě. Našla jsem tam taky raketu. Musíme dát Will něco k narozeninám. U nás bych jí dal ručně ušitou čapku z kohoutí kůže. No, ale holky ze země si kupujou lahvičky s vodou, co smrdí. Blank, mít smradlavou flašku, být od křetu. Ahoj, holky. Irmo, Will, poslyšte. Boyzilla hrajou dneska zadarmo v obchoďáku. Vážně, jdeme tam. Ale pustí tam jenom 100 nejlíp oblečených holek. Něco jsem vzala jenom pro jistotu. Tak se pojďte převlíknout. Zdravím, pane Lére. Irma určitě není doma, že ne? Tak můžeme dovnitř. Stavíme se u Irmy doma. Musím si skočit na záchod. K nám to máme blíž. Jo, ale u vás jít nemůžu, protože já... Je to v horním patře a já se hrozně bojím záchodu ve výškách. A nemůžete projít obývákem do kuchyně a přinést mi velkou sklenici vody? Překvapení! Dala si slib. Věřila bys, že ti Irma nepřipravila oslavu jen proto, že jsi to zakázala? Chci 13krát obejmout, žabičko. Ahoj a díky za pozvání, drahoušku. Já tě nepozvala, Martine. Já jsem nikoho nepozvala. A už mi nikdy neříkej drahoušku. Nechtěl jsem to říkat před ostatníma, ale na těch koláčkách byly mouchy. Ale neboj, už jsem je sundal. To byly hrozinky. Tak já je tam vrátím. Ah!
uvnitř. Ne, to nejde. Už takhle tam mají spoustu žab. To jsou vážně zvláštní zvyky. Nějaký kluk dává mouchy na koláče. Já mám mouchy moc rád. To je co? Ahoj, vzpomínáš si na mě? Po obchoďáku. A na mě taky? Já jsem Elion. Kaleb z obchoďáku. Ruce pryč, dámy. Zůstaň se mnou, nebo tě roztrhají na kousky. Co? Tati, to ne! Jenom jsem se chtěl napít. Nedělám večírky, když tady s mámou nejste, tak mě neznemožňujte, když tady jste. Hele, to je Will. Na maškarní. Za nějakou vílu. Máš opravdu velký talent. Vyřezal jsem to do dřeva. Křídla máš udělaná z vážek. Ale ne ze skutečných vážek a utržených křídel. Jasně, že jo. Je, chudák Blanky. Ne? Co pak to děláš, Aileen? To je jen takový starý rodinný zvyk. Vyhodíš jídlo oknem a něco si přitom přeješ. Vážně? Nepůjdeme si zatancovat? Umím docela slušně meridiánský gavot. Počkej, půjdu najít džber. Tak jo. Čím víc jídla vyhodíte, tím větší přání se splní. Skvělé. Skvělý, paráda. Kdy tam vtrhneme? Vtrhneme tam, až já řeknu. Jasně, Uriel. A kdy nám to teda řekneš? Jestli je to ten z Meridianu, tak je táta v nebezpečí. Řekni to holkám. Vzpomínáš, když jsme ještě my chodili na takové večírky? Mami, tati, jdeme s holkama pro pizzu. Nemůžete hrát chvíli hostitele? Ale moc rádi. Já býval středem všech oslav. Vzpomínáš, jak jsme na tvých narozeninách vozili všechny na oslech? Tati, to nebyl moc dobrý nápad. Jdeme, zlato. Ukážeme jim, jak se dělají večírky. Šupiny má taky hodně ostré. Vážně? Jo, vážně? Doufám, že světu hrozí velké nebezpečí. Nechci tu Kaleba nechat s holkama. Tak kdo si s námi chce trochu zaskotačit? Kam to Will s Irmou jdou? Pro pizzu. Kde to je? Ten je tak super. Úžasný. No, musíte mě omluvit, dámy. Zabalte mi ho, vezmu si ho domů. Blanku! Paráda, všech pět pohromadě, to je ono, tak jdeme. Kam ta rodina u božáků jde? Poběž, mohl bys být pro změnu užitečný. K čemu je mapa, na které nic není? Říkala mi, že ji aktivuje křišťál. To je naše škola. A tady ulička za obchoďákem. Tam byly ty portály. A tohle bude nejspíš další. Kde to je? Přesně tam, kde stojíme. Tady v parku u radnice. Máme zavolat policii? Na tyhle problémy jsme policie my. Já věděla, že to řekneš. Jdeme. Slíbil jsem Cornélii, že těmhle ubožákům nic neudělám. Ale ty můžeš. Strážky!
jo, kdo pak si dá pizzu s ještěrem? Tyhle jsou staré. Holkám je teprve 12. Potřebuju nějaké nové záznamy. Můžeme jet nahoru výtahem. Myslíš tou věcí, co cinkne jako mikrovlnka a upozorní ho, že jsme k snědku? Jo, máš pravdu. Tak poletíme. Vzduch! Voda! Co hledá ta přerostlá zrůda v záznamech o narození? A Blank moc hezký, nevystrašit ubožáky. Já to risknu. Malá zelená opice. Pomoc! A už nevracet! Nechybí tady nic než záznamy o narození 12letých dívek. To je v hale. Jít na odchodu. Co děláš na téhle straně sítě, nechutný pašrák? Obchodní! Nazdar hádě! Kalebe! Snad to nebude jako při poslední zkoušce. Už je. Kousíček ke mně! Chtělo by to uklidit. Ten slizký portál si vezmi se to. Donesl jsem dokumenty ze země. Najdeme v nich tvoji sestru. Je čas začít plánovat rodinné shledání. Už je ten hád pryč. Kopie rodných listů. Holek v našem věku. To asi Fobos hledá nás. Co by ne? Vždyť jsme přece nejhezčí. Kruci, naši určitě zvládli za tu hodinu večírek zničit. Doufám, že máte rádi pizzu, protože v domě už určitě nikdo nezůstal. Měla jsi pravdu. V domě skutečně nejsou. Hop, honem, za chvíli je tango! Všechno nejlepší, princezničko a mazlíku. Víš, co by byl báječný dárek, kdybys mi takhle už nikdy neřekla? A proč ne mazlíku?
pro Jetex vyrobila DV agentura v roce 2005.